Minulý týden v pondělí 7. října se sešlo mnoho lidí dobré vůle, aby si připomněli smutné výročí události, ke které došlo před rokem na území státu Izrael, kdy ve sváteční sobotní den, poslední den židovského svátku Sukot, vtrhli do jižního Izraele teroristé z hnutí Hamás. Ten den bylo zabito okolo 1200 osob různých národností. Udává se, že je to největší počet mrtvých za jeden den od doby holokaustu během druhé světové války. Dění a atmosféru shromáždění na Staroměstském náměstí v Praze pro nás zaznamenal náš reportér Václav Hron. Je 7. října 2024, přesně rok od masakru Hamásu, a my jsme tady společně s židovskými obcemi a mnoha lidmi dobré vůle, kteří se sešli na Staroměstském náměstí v Praze, aby si připomněli a abychom nezapomínali na to, co se stalo před rokem. Staroměstské náměstí se právě rozeznělo zvukem zvonů, a nejenom Staroměstské náměstí, ale i celá Česká republika. Jsem velmi rád, že se k dnešní manifestaci na podporu Izraele připojili také křesťanské církve. Je pro nás jako křesťany samozřejmé, že jsme tady jako ti, kteří chtějí vyjádřit svou solidaritu s židovským národem a kteří chtějí připomenout, že to heslo Nikdy více, které se v poslední době jaksi rozplývá, je stále platné, a my určitě uděláme všechno pro to, abychom tyto věci připomínali. Byli jsme tady s manželkou před rokem a nemysleli jsme si, že dnes budeme pořád ještě si připomínat stovku nezvěstných, kteří byli uneseni Hamásem, teroristickou organizací. Chtělo poděkovat Česku za to, že celý tento rok stalo za Izraelem.